Příští zastávka, divadlo Bolka Polívky. Ahoj, vítám vás u poslechu dalšího dílu podcastu Příští zastávka, divadlo Bolka Polívky. A mám velkou radost, že mým dnešním hostem je noblesní dáma českého divadla a filmu paní Iva Janžurová. Dobrý den. Dobrý den, Jakubku, dobrý den. Děkuji ti za nádhernou začáteční větu. My máme po dvouhodinovém představení Puste mě ven, které jste hrála na naší letní scéně. Tak jak se aktuálně cítíte po takovém maratonu? No, to představení samo o sobě bych zvládla docela lehce, protože jsme to se Sabinkou trénovali. Trošku je to jako sport, to herectví. Jo. Teď probíhá ta olympiáda, tak taky člověk vidí, že ty lidi to museli natrénovat, všecko, co tam předvádějí. Tak my jsme trénovali. Ale já měla dneska hrozný den, já jsem špatně spala, musela jsem si vzít prášek, asi ve dvě ráno. A přijela jsem natáčet do Olomouce film s Mirkem Krobotem, kterýho mám moc ráda a patří k mým divadelním začátkům. Režíroval nějakou chvilku v Národním divadle, když jsem tam byla. A teď mě pozval do filmu. Pozval mě do filmu. Dneska jsme měli nejen... Jo, a já jsem přijela teda včera v noci a oni mi dali nástup v 6 hodin ráno. Tak já jsem se snad poprvé za svůj život vzepřela a řekla jsem, že ne, že v 7. Takže jsem o tu hodinku byla dneska čerstvější tady. Ale jinak jsem točila poměrně velký program, ale s panem Krobotem to bylo příjemný. On je velice šťastný, že na tom jeho textu se tak nějak vlastně s takovým pokusem o jemnou improvizaci dovedu realizovat, což se mi vlastně ještě nikdy v životě možná nestalo. Takže dneska jsme spolu natáčeli a pak přišli novináři, asi tam bylo 30 novinářů, včetně České televize, a dělali jsme takzvanou tiskovku pro ten film, nějaký to PR, jak se tomu říká. A já jsem ještě měla nějaký solo rozhovory a pak mě odvezli sem a šla jsem hrát a říkala jsem Sabince, že to asi dneska nedám, že už jsem na pokraji sil. A je to zvláštní imaginace, jako to publikum, vůbec ten prostor tady, tak se tady teď pro posluchače, abych to zveřejnila, rozhlížím po těch židličkách. Je to zvláštní, že to i do prostřed takový únavy, kterou jsem pocitovala, přináší osvěžení to představení. No. A když jste vlastně zmínila, že jste měla tiskovou konferenci vlastně k filmu novému, tak není to pro herce stresující, že vlastně na první klapku, kdy neví úplně, co od toho ještě očekávat, přijdou novináři a vlastně to tak trošku naruší to natáčení, nebo je to už teďka běžná praxe? No, to je už dost běžná praxe. A abych řekla pravdu, tak já tomu nějak nefandím. Je to vždycky takový... My to podepisujeme už se smlouvou, že to budeme ochotni akceptovat a zúčastňovat se toho. Takže tam jdu bez odmlouvání, ale je to takový nějaký... Já, která jsem vyrostla u filmu, který tímhletím neoplýval, tak pro mě je to nepřirozený hrozně. No nicméně se člověk stane hercem i pro ty novináře. Něco tam člověk sehraje s nima. Teď nesmíte prozradit, o čem ten film bude, aby na to lidi ještě přišli. To jsou takový různý legrácky. No ale prošlo to, proběhlo to. Všecko jsem to stihla, že jsem přijela včas do Brna. Pojďme teda k tomu představení Puste mě ven. Vy vlastně stvárňujete fiktivní herečku, francouzskou herečku, která se dostane do dost svízelné situace. Nebudu teda prozrazovat, do jaké, abychom diváky neokradli o to hlavní. Dostala jste se vy někdy do situace, ve které vám bylo takzvaně ouvej? No, já si teď uvědomuji, že už se mě na tohle někdo zeptal, ale už si neuvědomuji, co jsem na to odpověděla. Já bych se teď strašně ráda okopírovala sama sebe. Je to tak, že
dokonalé, aby to bylo to, co jsme tady dneska večer hráli, to ne, ale fakt je, že se často člověk octne v situaci, že to, na co se strašně těší a co si představuje, že to bude zlomová záležitost jeho životě a začne úplně nová éra pro něj, takže to se zhatí, to se často zhatí. Vlastně se to nejčastěji zhatí nám v duši, když už se člověk něčemu rozhodne, udělá to velký předsevzetí, že teď to bude takhle, tohle budu dělat a nic jiného, takhle se budu chovat a s tímhle mluvit nebudu a tam přijdu a tam nepřijdu a tak dále a tak dále. Známe to všichni, každý člověk, nejen herec, ze svých životů, že ty naše předsevzetí jsou velikářský a že velice málo kdy se nám podaří splnit. Takže tahle hra je příjemná, že jak říkáš, je to fiktivní záležitost a ten autor si to docela hezky vymyslel. Myslím, že musel do jistý míry znát život herců a do jistý míry ho uměl tak jako ironizovat lehce. A to je v tom jako příjemný. Já jsem to kdysi četla, když jsem tu hru dostala jako od pana překladatele Janečka. Vlastně si pořád víc a víc uvědomuji, že to hezky přeložil ten pan Janeček. A tak jsem jí dostala tu hru a teď jsem jí četla a říkala jsem si, no tohleto, to je nějaká teda diva z Francie. Já s ní nemám vůbec nic společného, jak bych to hrála, tohle vůbec se mě nedotýká. Tak jsem to dokonce doporučila Janě Pavlový a ty se to jako líbilo víc než mě ještě a říkala, že by si to teda udělala tu hru, ale zase uplynuly roky a nic. A přišel covid a přišla pauza a já jsem neměla dopsanou hru, kterou jsem slíbila do kalicha. Tak jsem najednou zašmátrala v románce a našla jsem Pustíte mě ven a měla jsem štěstí, že se Sabinka to ujala a bylo to takový štěstí i navíc v tom, že já nevím, jestli jsem to jenom já, ale myslím se, že víc kolegů má takový určitý, nechci říct problémy, ale určitý nejistoty, když vstupuje s nějakým režisérem do spolupráce, jak jim to bude vycházet a jestli ten režisér je nebude tisknout na úplně jinou stranu, než oni by chtěli. Tak já jsem si najednou byla jistá, když Sabinka na to kejvla, že budeme zneužívat v tom dobrým slova smyslu ten náš dobrý vztah, který má jako máma s dcerou a že se nedostaví ten pocit týhletý nejistoty vůči režisérovi. Dokonce jsem si slíbila, nejen Sabince sobě, jsem slíbila, že ji budu respektovat, protože jsem se už několikrát přesvědčila, že mladí lidi jsou prostě mladí a mají mladé myšlení a že je naprosto idiotský jako v tom vidět něco jako nesmyslného nebo bláznivého nebo něco, co bych nikdy nepřijala. Je dobrý to vidět, slyšet, poslouchat a snažit se si to přisvojit, takže člověk se trošku vlastně tím omlazuje, zůstává takovej čirej a čilej. Pusťte mě ven vlastně z velké většiny monodrama a vás ta monodramata provází už po několikáté vlastně tou hereckou dráhou, tak je to pro vás v něčem taková lákavá specialita nebo to tak nevnímáte? No tak partneři mi nepřekážej. Jako víte, najít dobrýho partnera na jevišti, takového partnera, se kterým chcete dál a dál něco dělat, to není jen tak. To není jen tak, to musí být štěstí. Takže monodramatu se vyhnete téhleté nejistotě a přisvojíte si diváka jako partnera a myslím si, že to je naprosto spolehlivý partner, naprosto upřímný. Ten vám nezalže. Od něj dostáváte okamžitě zprávu, jak to s váma na tom jevišti je. Jestli říkáte něco, co má hlavu a patu a jestli to říkáte nějakým
třeba zábavným způsobem. Takže já mám ráda. Monodramata mě vůbec nevadí být sama na jevišti. Není mi tam smutno, tak já mám vždycky v zákulisí nějakou skupinku lidí, kteří mě doprovázejí. Na to představení pak mám takový milý pořadatel, jako třeba tebe, kteří mě vítají na to představení s úsměvem a s radostí. Takže pro mě monodrama není vůbec ani trošku necítím ho jako nebezpečnou záležitost. No a teďkom v té covidové, doufejme po covidové době, se to tak nějak přihodilo. Já jsem dokonce, když jsme tu hru přečetli v Kalichu poprvně, tak jsem říkala, no je to, oni se, posluchači se smáli. To mě až překvapilo, že jim to přišlo tak často směšný. Já jsem asi špatně čtoucí herec, takže to mě překvapilo. A pak jsem říkala, tak jo, tak se vám to líbí, ale ten název musíme změnit. A oni jednohlasně vyskočili a křičeli, ne, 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 to se teď právě strašně hodí, pusťte mě ven. Takže i takhle to přišlo jako na zavolanou. A ta postava Joss de Guérin, francouzské herečky, má vlastně obrovský prostor pro komediální herectví. A já, když jsem to představení viděl, tak v tom vlastně vidím ty vaše filmy, který jste dělala a vlastně jsou založeny na tom komediálním herectví. Tak čerpala jste třeba z té vaší předchozí práce pro vznik této postavy, nebo se na to radši nedíváte? No tak je to taková, bych řekla, až hříčka myšlenek kopírovat sám sebe. To by bylo docela dobrý. Já jsem to zrovna, teď už si nespomenu, kdy jsem to zrovna, tuhletu myšlenku přinesla si. Já jsem teď zažila s tím Mirkem Krobotem, já nevím, jestli jsem to říkala na začátku našeho rozhovoru, že mě povolil improvizovat. Tu improvizaci. Ale on mi nepovolil, on mi řekl, říkejte si, co chcete. Já jsem si prostě najednou začala říkat, co jsem chtěla. A necítila jsem žádný odpor nebo žádný jako nežádoucí účinek. A to bylo úžasný. Ale tu myšlenku kopírovat sám sebe, to není marná myšlenka, na tu já bych dokázala napsat několik stran různýho rozboru a zamyšlení. Jsou jako herci, kteří se kopírují nepřetržitě. Dokonce jednou, jak mi Petr Nárožný vysvětloval rozdíl mezi komediálním hercem a komikem, tak vlastně říkal, že komik je ten, kdo vlastně se, teď použiju toho našeho tady termínu, se neustále kopíruje, jo. Ten hraje pořád na jedno brdo svojí... Tvůj žánr. Nejen žánr, ale svoji podobu nebo svoje vyjadřování, který je nepřetržitě stejný a podle něho ho lidi poznávají a už se dopředu smějou, protože vědí, kam to povede vždycky. Tak to je jako komik a komediální herec je něco úplně jinýho. To je člověk, který dovede rozehrát dobře komedii, takže se lidi baví na té komedii, ale v příští hře hraje nějakým jiným způsobem. Používá jiný prostředky. Jo? Tak to jsem teď byla taková, jsem tlumočila Nárožného vyučování. On je úžasný v těchto těch věcech, které záleží mu na tom, aby ten tupej posluchač pochopil, co on má na mysli. Jednou mi vysvětloval, jak něco o páteři, jako o plotínkách. Ukazoval ty plotínky a užíral uherský salám, kterým demonstroval, jak ty plotínky. On je rozkošný, já bych se s ním ráda strašně ještě sešla v nějaký hře. No a čili kopírovat sám sebe. Člověk může třeba hraje divadlo a po 30 letech najednou zaslechne v sobě něco, co já nevím, dával tenkrát ve Svatý Janě nebo v Lištičkách nebo v něčem.
samozřejmě, že zůstáváme jenom masou sami sebe, jak fyzicky, tak duchovně. Trošku třeba duchovně vyspějeme, nebo naopak zabředneme, stuhneme. To všecko se může stát. A vlastně zase tak jako odříct se sami sebe nemůžeme, takže se může stát, že se kopírujeme, ale doufáme, že se budeme kopírovat jen v tom dobrým. To představení vlastně vzniklo pod hlavičkou divadla Kalich, které se vlastně stalo vaší druhou scénou po Národním divadle, kde jste ve stále v angažmá. A tady vlastně v Kalichu je to už šestá hra, kterou zde uvádíte. Tak je pro vás divadlo Kalich takzvanou továrnou na splněné sny? Tak to je moc silný obraz, to si použil silný obraz. Každopádně je to divadlo, který je mi přátelský, já jsem se tam nechala přemluvit k účasti, to je vždycky výhodný, ne, že tam přijdeš a říkáš, já bych tady chtěl hrát, jo. A když tě půl roku přemluvají, což zařídila vlastně Jana Pavlová, která měla hru pro nás dvě. A dlouho mě přemlouvali, já jsem nechtěla, protože jsem za sebou měla velkou éru zájezdování se svým Stanislavem Remundou. A ona je to jako náročná záležitost, to zájezdový divadlo. A tak jsem se bránila, protože v Kalichu my reprizujeme komedii jednou, dvakrát. Když je to dvakrát, tak to je klika za měsíc, zatímco musíme udělat třeba tři zájezdy. Většinou aspoň do měsíce, někdy i víc. No, čili já jsem se dlouho nechala přemlouvat. Pak jsem tam našla vlídný lidi. Mně hrozně záleží na vlídnosti lidí, se kterými pracuju. Já samozřejmě umím tvářit i s těma nevlídnejma, jakože mi to nevadí, ale ta vlídnost je strašně příjemný jako podíl na té radosti, se kterou je potřeba pracovat. Když pracuješ jenom, já nevím, pro co, pro peníze, nebo pro slávu, pro co. Důležitý je ta radost z toho. Takže ta vlídnost je příjemná a ty lidi jsou tam vlídní. Mají své chyby, že jo, my se s panem Kocůrkem často o něčem přeme, teď jsem zrovna rozvinula na Facebooku situaci, kdy nám neschválil plakát, který mi namaloval Igor Orozovič. A tak jako pro mě teda nepochopitelně se ošklíbal, že to nechce. Mně se ten plakát zase strašně líbil a toho Igora jsem k tomu nutila, aby ho udělal. Tak jsem se vyslovila, že jako to dodal pozdě, tak jsem se mu musela omluvit, protože se zase ohnal proti mému výrazu, že to, no tak to nebudu rozvíjet. Prostě třeba ten plakát, jako jsem s panem Kocourkem a byl to už i plakát s panem Marešem, jak se jmenuje, pan Mareš, ten karikaturista křestním jménem. Tak tam neporadím. Jo, jo. Ježiš, já si nemůžu vzpomenout. Ale každopádně vynikající karikaturista Mareš, toho jsem usmlouvala, aby mi udělal plakát na Williamse, Báječná v parku Krévker. Ale taky jsem se nějak dopustila tam nějakého neslušného zacházení s ním, protože mi jednou napsal, že ani v jednom rozhovoru o tom představení jsem ho neuvedla jako autora toho plakátu. Já jsem mu do dneška dlužná, ještě nevím, jak to zařídím. Tak jsme to třeba teďka tímto alespoň trošku vykompenzovali. Teď jsem v Olomouci, má výstavu nějakou, nevím jak velkou, ale chodlám tam rychle zajít, jestli mi zbyde půl hodinka a napíš tam něco do knihy. Ráda bych se usmířila, protože ho mám moc ráda. A on nám ten plakát udělal nádherně, jako Igora se musela strašně furt přemlouvat a urgovat, ale pan Mareš teda to udělal skvěle v barevných niancích, jaký jsme si mohli vybrat a tak dále. No, tak jsem se od vlídnosti divadla Kalich dostala i samozřejmě jsou tam drobné problémy, ale vlastně Michal Kocourek zase se chová tak, abych svým způsobem byla spokojená
abych neměla nějaký důvody nebo roupy snažit se to divadlo opustit. Tam je taková už pro mě opravdu rodina, což v Národním divadle samozřejmě nemám, i když už jsem to zvládla, i to Národní divadlo jsem si tak trošku podrobila, možná, že jenom ve svých představách, ale to nevadí. Už to není pro mě takovej ústav hodnej jen poklonkování a podřizování se. Myslím si, že už jsem si tam našla taky takový volný tvůrčí svoje místo. Místo, no. Já teď na chvíli opustím Puste mě ven a mám tady pro vás připravenou ukázku, kterou bych vám rád pustil a nechám vás hádat, co se vám při tom vybaví. No, jestli budete vědět. To jsem napjatá. To... Tak mám sluchátka. Tak a já to pouštím. Je to Fischerová hudba k Petrovi Lampánu. Ne. To napovím divadelní hra. Nemá to být určitě zkouškou nebo maturitním nějakým testem. To dobře důvěrně znám tu hudbu. Já si myslím, že ji máte zarytou pod kůží úplně. Nádherná hudba to je. Je to inscenace o kočkách. Krásný. Já se budu hrozně stydět, já to nejsem schopná. To vůbec nevadí, já to už zastavím. A tak mě z toho vysvoboď. A je to závěr představení, které jste hráli s Evou Holubovou. Kočičí hra. Ale to je nějaký klasický autor. Je to Wagner. Richard Wagner a jeho opera Tanzhauser. Jo. A tak jsem si právě říkal, co se vám při té hudbě první vybaví. Ach jo, to byla nádhera, protože já svým způsobem jsem negramota, jo, přes klasiku zvlášť, no, přes všeckou hudbu. Já jenom, jak to mám s vínem, chutná, nechutná, líbí, nelíbí. To už nejsem schopná obsáhnout, nebyla jsem v tom vychovaná. Ale Petr Lébl jako věděl o těch dvou sestrách, což nevím, jestli třeba v tom konkurenčním představení, který nádherně hrála Dana Medřická, vyzdvihli, že ty sestry byly velice hudebně vzdělaný a že tyhle ty Wagnery a to všecko byly pro ně prostě kostelní mše a že to bylo, no, to je nádhera. Mně to znělo jako strašně důvěrně, tak jsem to samozřejmě v tom představení slýchávala. Nevím, kolik jsme udělali repris u Kočičí hry, to je málo kdy, ale asi docela dost. A bylo to nádherný zážitek s Petrem Léblem pracovat. Vy jste vlastně v té době byla velmi vytížená v Národním divadle, hrála jste i ve svém domácím divadle s vaším partnerem, panem Remundou. Tak co vás vlastně zlákalo opustit cestu v Národním divadle a vydat se do neznáma, do divadla Na zábradlí za Petrem Padá něco na nás, nebo to dělá Sabinka? Větr nám zhodil kulisy, abychom divákům přiblížili, tak natáčíme pod téměř širým nebem, tak jeviště nám tady skýtá. Tak to zábradlí, jak jsem vysvětlila už, že do Kalichu mě lákala Jana Pavlová, která říkala, že by pro ní hraní se mnou bylo jako víc než s Bradem Pittem. To zábradlí samozřejmě zařídil Petr. Já jsem tak trošku tu a tam zašla a on byl, to se nedá jako takhle v takovém pořadu, jako natáčíme, obsáhnout, ale to byl úžasný člověk, úžasný meteor na nebi, prostě
divadelním velmi svébytný, nepřirovnatelný k ničemu. A jeho kouzlo, mě to až trošku překvapilo, že si vybral tuhle tu hru. Já jsem měla pocit, že to pro něj není ta pravá meta, že je to pro něj až příliš jako obyčejný, ale on z toho dokázal vykutat neobyčejné věci. Ve mně rozpoutal neobyčejné poznání zase o divadle, o herectví, o scéně. A já na to nikdy do smrti nezapomenu, na ten zážitek s touhletou inscenací. To nemůžeme tady obsáhnout. No jasně, ale potkala jste se tam vlastně při té práci s Evou Holubovou a například s Leošem Chcuchaříkou. Byla ta setkání vlastně pro vás osudová? No osudová, to je silné slovo, to se bojím. Nepadá na nás něco pořád? Že by se opakovala situace jako s Marií Stuartovnou? Já se bojím tohle slovo zneužívat. Osudová, samozřejmě to byly mimořádné situace. Já vím do dneška, že s Leošem Chcuchaříkou jsem se skoro bála hrát, protože jsem ho viděla v malinkých rolích třeba. A viděla jsem, že to je člověk, který řekne jednu větu a zboří se sál, nebo ve mně se zboří jakákoliv neochota se bavit, smát a křičet smíchy. A teď jsem si říkala, já s ním budu hrát, no to mě úplně zatluče do země. Ale měla jsem to štěstí, že jsem s ním potom ještě točila film s Alicí Nelis. Film, kde jsme hráli manželskou dvojici a on byl skvělej. A myslím, že taky velice miloval Petra Lébla a tak jsme se tam sešli v té inscenaci. Já do něj nekonečně zamilovaná jako Eržika. No hezký, krásný, to bylo nádherný a Eva Holubová byla člověk, ona tak trošku do dneška zůstala, uvízla v té pasti, protože byla holčička, když já jsem vystupovala jako copatá Šárka a culíkatá teda Šárka a hrála jsem v prvním seriálu Eliška a její rod a to bylo její dívčí zjevení, moje zjevení na obrazovce a ona se do mě s tou dětskou naivitou zamilovala a jsem přišla po 100 letech do divadla na Zábradlí a ona se chovala jako to dítě, který vidí svoji modlu. Tu modlu na té obrazovce. To jí tak trošku do dneška zůstalo, tak dneska už je samozřejmě velká hvězda, samostatná, ale vůči mě se chová pořád s takovou zvláštní něhou a pokorou. Když už jsme teda měli tu hudební ukázku, tak vy vlastně ve těch vlastních inscenacích nebo na těch, co se podílíte v Kalichu, často sázíte na autorskou hudbu. Tak je pro vás třeba důležité zasahovat i tady do těch složek, nejenom do herectví, ale třeba do hudby, do kostýmů, do scenografie a hlídat si vlastně tu inscenaci celou? No, ještě jsem se do toho tak plně nedostala. Všechny tyhle ty moje pokusy zúčastnit se dalších profesí kolem divadla byly takový jenom namátkový, bych řekla, jenom tak si to zkusím, jestli mě to nějakým způsobem třeba bude oslovovat víc než herectví, ale myslím si, že nějak tomu nejsem ochotná věnovat čas, který by si to vyžadovalo, že to herectví mě pořád spoliká moc a moc sil a moc času a jsou to jenom takový výlety jako pro mě. Odbočím trošku k divadelním derniérám. To je taková jedna z věcí, kterou herci nemají vlastně úplně moc rádi, když už si na to představení zvyknou. Bylo třeba nějaké představení pro vás, které jste opouštěla velmi těžko? No, když jsme mluvili o těch kočičích, že tak já jsem si pamatovala, že mi to představení vždycky vzalo hrozně moc sil. Ještě jsem neuměla nějak s těmi silami nakládat. Takže ten žal z toho, že opouštím tohle představení, vyvážila ta úvaha, že se zbavím té únavy strašný. Tak to je jenom takový for, ale nevím. Teď jsem nerada, teď nám skončila v covidu inscenace Lesa, kterou jsme přenesli, unesli,
jak bych řekla přesně, unesli jsme ji z Národního divadla. Z Národního divadla. Náš šéf Špinalý rozhodl se ukončit a my jsme si to nedali líbit. Já jsem oslovila Studio 2 a tak jsme si ji tam ještě hráli a měli jsme mít slavnostní derniéru 19.5., to je snad den mých narozenin. A bylo to domluvený samozřejmě s náležitým mejdanem k tomu, ale Kalich se rozhodl, že ne, že budu hrát u nich Sarah, s božskou Sarah jako na svoji jmeniny. A když to oznámili, když to vyjednávali v Národním divadle, tak šéf Špinář řekl, že ne, že budu hrát Kytici. A samozřejmě, že budu mít v Národním divadle. Tak takhle se to nevyplácí, když se touláte po divadlech. Ale tím pádem vlastně Les zůstal bez derniéry. A to mě trošičku mrzí, to představení jsem měla hrozně ráda. Hrozně ráda, ještě jako s tím, že mě k tomu navedl můj muž, že si mám o tuhle roli říct, tak jsem to Michalovi Dočekalovi tlumočila a on se k tomu rád jaksi podjal a udělal tu inscenaci moc hezkou. Vy jste se vlastně díky řadě filmovým natáčením a divadelním zájezdům dostala na různá místa po celé republice, tak máte třeba nějaké místo, kam se ráda vracíte i po letech, protože se vám tam prostě líbilo? No, tak není to tak moc určitý u mě. Fakt je, že se tyhle ty charaktery těch krajů různých vyvíjejí a mění. Říká se vždycky o Jihočeši, že když se smáli ve Strakonicích, že to byl velký úspěch. Ale myslím si, že to záleželo vždycky na tom, jak dobře nebo špatně jsme hráli. Vím, že z takový starý zkušenosti letitý jsem musela velice dobře hodnotit ostravský publikum. To bylo vždycky nějakým způsobem velice mimořádný. Jako. Potom byli výborní Slováci. Jsme ještě samozřejmě jezdili mnohokrát na Slovensko, tak tam fungoval trošku ten, jsme ještě byli společný jeden stát, ale přesto tam fungoval, jakože přijeli Češi na Slovensko, tak jim vyjádřeme přízeň. Takže na tom Slovensku taky vždycky byl mimořádný úspěch, ale myslím si, že všude to vždycky záleželo na tom, jak dobře jsme hráli a že jsme sklidili to, co jsme zaseli kdekoliv. Takže mimořádný jako místa nemám. Ale už mi začíná být zima. Už skáču otázky jednu po druhé. A jenom rychle zmíním třeba statek v Hrazanech, kde jste točili Petrolejové lampy. Měla jste třeba někdy možnost to tam podívat znovu, nebo už od neměla, toho natáčení? Neměla, ani mě to nějak nelákalo, abych řekla pravdu. Já nejsem povahou z těch lidí, co se tak jako s takovou sváteční náladou vážou k nějakým místům, protože já mám pořád před sebou tu vidinu, že ty nejlepší místa teprve přijdou. Takže mě to nějak, a já dokonce jsem schopná i na některé místa zapomenout, některý lidi prostě i vyškrtnout z paměti, nechtíc, a báječní lidi, oni mě to musí pak připomenout, já se omlouvám, ale jak říká taky ta moje postava, jdu pořád dopředu, takže není čas na to vzpomínání. Já nemám ani čas jako archivovat si své věci a psát nějaké paměti, prostě mě to neláká, říkám zatím, ale nevím, jestli přežiju zítře. Tak abychom se na závěr zahřáli trošku, tak a zakončili to vlastně trošku optimisticky a nebilančně, tak co máte před sebou a co vás čeká a na co se těšíte? A já myslím, že poprvé v životě nemyslím na to, co mám před sebou. Mám točit nějaký filmeček právě se slovenským režisérem. Mám nějaký 3 scénáře doma, který čtu. Chtěla bych pokračovat v té hře, kterou jsem slíbila Kalichu, ale na ní pořád měním jako si své podmínky a vždycky něco zažiju a rozhodnu se, že to bude úplně jinak v té hře.
chtěla bych psát a taky chtěla bych, teď si vozím sebou linoryt. A chtěla bych se trošku věnovat takovým těm věcem, které jsou zábavné a nejsou zacílené na nějaký veřejně uznávaný úspěch, který by těšil jenom mě, protože si myslím, že proto má člověk taky žít, jako proto nějak podpoří i takovou tu někdy tíhu té profese, kterou ještě chci dělat, a že to musím odlehčit prostě těmahle dětskýma snama. Tak já vám přeju, ať se vám ve všech těch snech daří a děkuju za příjemný rozhovor a za to, že jsme v té chladnější hodince vydrželi, a ať se vám daří ve všem, co děláte. Já ti děkuju. My se známe už dlouho. Já se na tebe vždycky těším. Ty jsi mi udělal takový dvě krásné knížky k narozeninám. To je úžasný. A doufám, že nám to přátelství vydrží. Já taky doufám. A moc za něj děkuju. Tak ahoj.